Nether, svět plný lávy, ohně a mobů, co tě chtějí zabít. Ale víš, že na začátku vypadal úplně jinak, že se jmenoval Hell a že na mobilu místo Netheru existoval divný blok jménem Nether Reactor. Pojďme se podívat, jak z jednoduchý pekelný jeskyně se stal ten nejdůležitější biom v Minecraftu. Alpha 1.2. Nether se poprvé objevil na Halloween roku 2010 ve verzi Alpha 1.2. Tehdy se dokonce jmenoval Hell, doslova peklo. Obsahoval jen pár bloků, netherrack, gravel a glowstone. A taky samozřejmě obrovský lávový jezera. Vlastně taková jedna obří kejva. Měli jsme tu jen dva moby, Ghasta a zombie pigmana. Portál se zapaloval obyčejným ohněm a žádné efektní animace neexistovaly. Byl to spíš hororový bonus než cokoliv jiného. A víš, že zvuky z Ghastů pochází z nočovy kočky. Ta jednou ve spánku zamňoukala a noč to prostě dal do hry. Beta 1.6. O půl roku později v betě 1.6 přišly první pevnosti v Netheru. Dnes známé jako Nether Fortress. A spolu s nimi i Blazeové. Blaze rody se staly klíčem k výrobě brewing standů. Poprvé tak Nether nebyl jen strašidelný, ale nezbytný pro postup ve hře. Beta 1.9 pre-release. Další zásadní krok byl beta 1.9, kdy se poprvé objevil Nether War. Bez něj si žádný lektvar neuvaříš. A protože Blaze rody a Nether warty kvůli tomu musel kombinovat, začaly vznikat první brewing systémy. Od té doby byl Nether naprosto povinný, pokud si někdy chtěl porazit Ender Draka. Minecraft 1.4.2 Pretty Scary Update. Další zásadní zlom, do pevností přibyli Wither skeletoni a jejich lebky umožnili poprvé vyvolat bossa jménem Wither. Nether se tím stal nejen místo pro suroviny, ale taky propojení s endgame obsahem. Teď tady máme takový bonusík. Pocket Edition 0.5. Ale teď malá odbočka. Zatímco na PC už jsme měli Nether, hráči na mobilu si museli počkat až do roku 2015. Do té doby totiž v Pocket Edition žádný Nether nebyl. Místo toho existovaly takzvaný Nether reaktory. Fungovalo to tak, že se postavil obří konstrukci z cobblestoneu a doprostřed dal Nether reaktor core. Po aktivaci se kolem tebe začal spawnovat netherrack, glowstone, zombie pigmeni a loot. Byla to vlastně simulace Netheru, jenže to mělo menší háček. Spawnovalo to bloky přímo do tvýho baráku a dokázalo ti to zničit celou základnu. V srpnu 2015 ve verzi 0.12.1 byl reaktor nahrazen opravdovým Netherem a tím pádem navždy zmizel. Minecraft 1.8 Bountiful Update. V době mezi 1.8 a 1.15 se samotný Nether moc neměnil, ale hráči ho začali využívat úplně jinak, jako dopravní síť. Všichni zjistili, že jeden blok v Netheru znamená 8 bloků v Overworldu. Díky cestám přes Nether se dalo překonat tisíce bloků za pár minut. Občas se ale portály bugly a vyhodili tě úplně jinde. Klidně i 1000 bloků daleko. Minecraft 1.16 Nether Update. A pak přišel okamžik, který Nether navždy změnil. Do hry přibylo 5 nových biomů. Warp Forest, Crimson Forest, Soul Sand Valley a Basalt Deltas. Najednou měl Nether vlastní ekosystém. Kromě toho přišel nový materiál, Netherite. Diamanty přestaly být tím nejlepším materiálem ve hře. Objevily se taky noví mobové, piglini, hoglini a strideři. Pak tu přibyly nové struktury, Bastion Remnants. Nether tak dostal nejen obsah, ale i lore, pigliny, jejich obchodování a celou vlastní civilizaci. Minecraft 1.17 až 1.21. Od doby Nether updateu už Nether žádné obří změny nedostal. V dalších verzích šlo spíš o menší úpravy a nové bloky. Dneska je Nether stabilní, ale zároveň absolutně zásadní. Jeho zdroj XP přes Quartz, místo pro brewingy, pro Netherite armor, pro boss fighty a taky klíčová část speedrunů. Když se ohledneme zpátky, Nether začal v Alpha 1.2 jako prázdný hell se 2 mobama. Pocket Edition se dokonce musel simulovat reaktorem, který spawnoval peklo přímo v tvém baráku. A dnes, od verze 1.16, má Nether vlastní biomovou diverzitu, materiály a civilizaci. Bez něj by Minecraft nikdy nebyl tím, čím je dnes. Takže příště, až zapálíš portál, vzpomeň si. Tenhle svět má za sebou delší a silnější historii, než by si čekal. Pokud se ti tohle dokumentární videjko líbilo, nezapomeň do komentu napsat, co mám udělat příště a dej mi prosím odběr.